Judisté Lukáš Krpálek a David Klemert se perou na evropském šampionátu v Lisabonu. Oba sleduje reportér Petr Kadeřábek. Lukáš Krpálek je ve čtvrtfinále evropského šampionátu, když ve svém prvním duelu dokázal dostat Bělorusa Vakvavěka v boji na zemi na lopatky a tam ho udržel. O postup do semifinále se utká s Gruzíncem Matyašvilim. Lukáš Krpálek je na mistrovství Evropy jednu výhru od medaile. Ve čtvrtfinále porazil Gruzince Matyašviliho, kterého v závěru časového limitu dokázal udržet na lopatkách v boji na zemi. V semifinále se utká s Nizozemcem Henkem Grolem. Sport. Judista Lukáš Krpálek bojuje na mistrovství Evropy v semifinále. Víc řekne reportér Petr Kadeřábek. Lukáš Krpálek bude na mistrovství Evropy bojovat o bronz. V semifinále nestačil na Nizozemce Henka Grola, který ve třetí minutě překvapil českého judistu rychlým chvatem a poslal Krpálka na tatami. Večer se o třetí místo utká s Izraelcem Sasonem. Petr Kadeřábek, Radiožurnál.